Lidé v UOL. Znáte naši účetní firmu jen jako účetnictví online nebo jako UOL? A jinak už ne? Aha, no tak to musíme rychle napravit. Totiž za všemi službami, které poskytujeme, stojí několik specializovaných týmů, které pro vás pracují. Seznámíme vás s některými z nich právě teď. Takže. Koho u nás jistě neminete, je účetní. Máme celý tým účetních. Každý zákazník má k dispozici právě jednu z našich účetních specialistek. Tak třeba Aničku nebo Janičku, Petru a tak podobně. S vaší účetní budete v kontaktu často. Má totiž o celém účetnictví detailní přehled a komunikuje s kolegy z dalších oddělení. Telefonický a e-mailový kontakt na účetní jste obdrželi při nastavování služeb UOL. Účetními ale naše týmy nekončí. Je zde také daňový tým. Naši daňaři pro vás pracují ve dne a někdy i v noci, aniž byste o tom věděli. No, opravdu. Kromě toho, že sestavují různá daňová přiznání, tak pravidelně účetnictví kontrolují. A samozřejmě je za vás, Řádně vyplněná, podávají na příslušném úřadu. Kontaktovat daňové specialisty můžete na e-mailu danězavináč.uol.cz. A popojedeme dál. Kuríři. Sváží vaše doklady v malém ekologickém autě. Pravděpodobně je uvidíte každý týden ve vaší kanceláři při pravidelném svozu dokladů. No a samotné svozy dokladů řídí v pozadí. Logistický tým. Lidé z logistiky se starají o to, aby měl kurýr správně naplánovanou trasu. Zajišťují také řádné předání dokladů do účtárny. Určitě se setkáte s e-mailovou adresou zásilky -zavináč .cz, ze které vám přijde například připomínka zítřejšího svozu. Na tuto adresu můžete i vy psát různé požadavky. Help! Ano! Volat o pomoc můžete i vy, když si nebudete vědět rady s účetním systémem. Své volání o pomoc prosím směřujte na adresu tech-uol.cz. Tam sídlí kolegové, kteří mají na starosti technickou podporu účetního systému. Ti vás budou během krátké doby kontaktovat a určitě vám ochotně pomůžou. Mzdové a personální oddělení. Mzdové a personální oddělení zase řeší pravidelné výplaty, sociální a zdravotní pojištění, nemocenskou, smlouvy, jednání s úřady a tak dále a tak dále. Zajistí plynulý chod mzdové agendy a jsou tu i pro vás i jako rádci v oblasti personalistiky. E-mail na mzdové oddělení je jednoduchý mzdy Tým junior účetních Představte si ty hromady dokladů, které k nám každý den přijdou. Naštěstí máme pilné a svědomité junior účetní specialisty, kteří mají na starosti roztřídění dokumentů a zavedení do systému. Účetní potom vše zkontroluje a potvrdí za účtování. Tým junior účetních přijímá poštu na adrese dokladyzavináč.uol.cz, na kterou nám posíláte doklady v elektronické podobě. Tak, to bychom měli. A ah, moment, málem bychom zapomněli, ještě tu je vedení firmy. Nezapomeňte, že se můžete obracet také přímo na ředitelku firmy Janu Píckovou, která má v UOL na starosti řízení celé naší účetní továrny. Jana vám ochotně poradí a pomůže. Tak, snad jen na závěr krátkou rekapitulaci. UOL se o vás stará několik odborných týmů. Když má někdo u nás volno nebo je nemocný, vždy dotyčného zastoupí jiní kolegové, kteří budou dobře vědět, co mají dělat. Každé oddělení má svou kontaktní adresu, která je vám k dispozici. Ještě tedy jednou pro jistotu. Seznamte se nyní blíže s jednotlivými službami UOL v našich dalších videích pro zákazníky.